Je fajn začínat každý den čistá a upravená. Jak ale zůstat svěží až do večera? Jsou tu Carefree, značkové typové vložky, tenké, pružné a přizpůsobivé. A prádlo je krásně čisté. Tak jako ráno, po celý den. Vždy čistá a svěží, od to běží Carefree. Jsou tak pohodlné a nenápadné. Carefree slip. A nikdo nepozná, proč se pořád cítíte tak skvěle. Každý den. K dostání i svůní. Od to běží Carefree.